Ahoj, dneska je druhý den v Praze. Přes ulice a Tančicí dům. půjdeme na Pražský hrad. Nejedeme tramvaj, ale půjdeme pěšky. Cestou jsme si udělali fotku. Tada, jsme na Karlově mostě. Zase jsme si udělali fotku. Tak pojďme přejít most. Skrz tu velkou bránu. Po hodině shodu. Po jako 10 minutách jsme konečně tady. Starbucks tady je velmi populární v Koreji, jako podívej. Ale je to pravda, že výhled tady je krásný. Tak teď pojďme. Je to moc krásný. Po rychlém obědě měli jsme štěstí. Chtěli jsme jít ven, jsme uviděli ty muže, šli jsme za nimi a pak tada, tak pojďme. Nezapomeň fotka. Teď jedeme na vánoční trhy. Všude je Vánoce. Já miluju tady. Moc pěkný. Teď jsme potkali našeho kamaráda. Pěkná kavárna, jo? Ahoj. Po 2 hodinách povídání. Co to je? Největší krteček. A nezapomeň Lego. Oni mají hodně Lego. A to taky. A viděli jsme dobrá kara. Tak čus. Brzy se uvidíme.